Během velkého rozmachu trolejbusů v 50. letech minulého století jsme se mohli tímto neobvyklým elektrickým vozidlem svést i do východní části Prahy. Jeho trasa sem ale nebyla tak intuitivní, jak bychom asi dnes čekali. Nejfrekventovanější spojení z centra, konkrétně z Nového Města, z Těšnova na Karlín a Libeň, totiž zajišťovala bez problému tramvaj. Dokonce jedna z nejstarších v Praze. Trolejbusy tak na sebe vzali o něco složitější úkol. Spojit Vysočany s Ohradou, Žižkovem a Vinohradami. Na dnešním uzlu Vysočanská se nacházely konečné zastávky s velkou blokovou smyčkou, kdy trolejbusy objížděly nejen celý zdejší park, nýbrž i okolní bloky domů a gymnázia, a vyjížděly zpět až ulicí s ikonickým názvem U Vysočanského pivovaru. Na hlavní Frejově, do které linka zaústila a pokračovala tudy až na Harfu, nalezneme rovnou nejvíce trolejbusové archeologie. Stále se zde dochovalo několik sloupů trolejového vedení, které dnes slouží buď to jako nosiče označení ulice, některé jiné posluhují reklamě, další jsou schovány za soukromou zdí a ten nejlepší se pomalu dostává do nového červeného nátěru pit. Z Harfy trolejbusová trať překonávala vlakové nádraží podjezdem, ač v trošku jiném místě než dnešní vícepruhová silnice. Její stopy opět najdeme díky třem zachovalým sloupům na konci dnešní ulice Novovysočanské. Nicméně po zrušení starého podjezdu už trať v nové stopě obnovena nebyla. Ale zpět do historie. Okolo Krejcárku využívala dodnes známou ulici, kudy jezdí například autobus 136. S největší zajímavostí u dnešní tramové zastávky Krejcárek, kde se nacházela trolejbusová křižovatka s tratí do garáží Libeň. Tato křižovatka ovšem neměla výhybky, takže pokud ji potřeboval řidič využít, musel manuálně svěsit tykadla a zase navěsit na druhou trať do garáže. Pokračujme na Ohradu. Zde byla k vidění jednak trolejbusová smyčka v místech dnešního autobusového obratiště Ohrada. O něco zajímavější byl ovšem přestupní bod s tramvajovou tratí na Florence. Ta totiž zastavovala na hlavní, kdežto trolejbus paralelně s ní v prostoru dnešního parkoviště vedle autobusové zastávky. Tak komfortní přestup dnes málo kde pohledat. Dále trolejbus hlavní ulici záhy opustil, asi aby se s tramvají nemusel křížit více než jednakrát. A vedlejší Roháčovou ulicí pokračoval zjednodušeně řečeno až k Žižkovskému vysílači. Stop se v těchto místech příliš nedochovalo, snad kromě pár trolových ok na činžovních domech. Poslední úsek trasy nejprve míjí trafostanici u Rýgrových sadů a poté už navazuje na neméně důležitou trať centra na Orionku a do Vršovic. S dalšími smyčkami právě u Rýgrových sadů nebo na náměstí Míru, které už tehdy sloužilo jako přestupní stanice významnější než dnes. Tato krásná historická trasa uprostřed činžáků zanikla v první vlně rušení v roce 1966 a dnes už by asi moc cestujících nepřilákala. Z části nahradil metro, z jiné části tramvaj. Snad by se teoreticky mohlo uvažovat o elektrifikaci dnešní linky 136 okolo Krejcárku. To by mohlo dávat smysl.